úkol hlídat svatyni. Náš malý, ale drahý chrám, už zjíždějí se zlosyni a brousí zbraně proti nám. Je nutné sáhnout k praktikám, co vyrazí těm lotrům dech, tak skákejte, je jedno kam, kdo neskáče, ten není Čech. Kdo neskáče, ten není Čech, kdo neskáče, ten není Čech, kdo neskáče, ten není Čech. Kdo neskáče, ten není Čech, kdo neskáče, ten není Čech, kdo neskáče, ten není Čech. Strašnou masku ve skříni jsem našel, teď ji navlékám, je svatá relikvie, v ní vlas Václavův a Václav sám. Mějte k tej vále obavám, já půjdu v čele věrných všech a skákat budu k výšinám. Kdo neskáče, ten není Čech. Když z postelí i z kuchyní se valí vojsko, já se ptám, jste připraveni vojíni? Hle, rituální hůl už mám a smírám ji a nevydám, jak mene tekel na všech zdech, ať si zákluští hlavolám. Kdo neskáče, ten není Čech. Kdo neskáče, ten není Čech, kdo neskáče, ten není Čech, kdo neskáče, ten není Čech. Kdo neskáče, ten není Čech, kdo neskáče, ten není Čech, kdo neskáče, ten není Čech. To není mýlka ani klam, že horlivost a kuráž blech nás spojí jako amalgam. Kdo neskáče, ten není Čech. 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 Kdo neskáče, ten není Čech.
Like,
Ten klokán, co ho viděli v Bílovicích? Klokán? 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 Jsi tady nejmladší, opatrně. Já jsem o tom přemýšlel a klokan je přeci jen vzácné zvíře, takže si myslím, že by bylo dost barbarského odstřelit. Takový mladý už mu to kecá. Františku. Vždyť pravděpodobně uteklo od někud ze zoo. Ještě s toho můžeme mít problém. To je pouze domněnka, Michale. Žádná zoo se tím neozvala s tím, že by postrádala klokana. A správný myslivec se řídí fakty a ne domněnkami. Ten klokan je v našem revíru a my si s ním můžeme dělat, co chceme. Ale klokan přece není vůbec na seznamu lovné zvěře. Ale také není na seznamu chráněné zvěře našich lesů. Protože to je exotické zvíře, které se u nás nevyskytuje. Myslivec ctí jenom zákon lesa. Není nic nad zákon lesa. A klokan prostě není na seznamu chráněné zvěře našich lesů. Ano, já myslím, že teď je nejvyšší čas osvěžit naši mysl, než uděláme to důležité rozhodnutí. A přirozený počet kusů klokanů v našich lesích je 0. Takže jestliže máme v revíru klokana, znamená to co? Že je přemnožený. No, toto je správné. Není to trochu absurdní? A ti dám absurdní. Michale, neříkáš to kvůli Petře? Ne. Jen mi to připadá barbarské. Můžeme tedy přistoupit k hlasování. Kdo je pro klokana? Za účelem udržení přirozeného počtu kusů klokanů pro náš revír. Někdo je proti? Takže klokan bude... Nekecej, fakt! To je super! Vždyť je to klokan. Klokan. Chápeš? Co chceš, Bedřichu? Nechcete si to ještě rozmyslet? Jsem si docela zvyk na teplý obědy a večeře. I takové dny jsou, že rána za ranou za správě tebe najde a málo komu dojde, že padáš únavou. Zas připadáš ty sám, máš v hlavě volám. Proč hůl nad tebou lámou a lásky dál tě klamou, vždyť nejsi odepsán. Že zpráva za zprávu.